se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 895, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov, pravidelný příjezd v 18 hodin 37 minut, který dále pokračuje ve směru Veselí nad Moravou, bude na svém příjezdu asi 40 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1233 společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 18 hodin 40 minut, který dále pokračuje ve směru Přerov, bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Train delay announcement. The train LE number 1233 of Leo Express Company from Praha hlavní nádraží scheduled departure at 6:41 p.m. going on to Přerov is about 30 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2506 společnosti Leo Express ze směru Hanušovice, pravidelný příjezd v 19 hodin 14 minut, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, zpoždění vlak LE číslo 1233 společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží a Přerov, pravidelný odjezd v 18 hodin 41 minutu. Ladies and gentlemen, the delay train LE number 1233 of Leo Express Company from Praha hlavní nádraží is approaching platform 1 track number 1. The train goes on to Olomouc hlavní nádraží and Přerov. Scheduled departure at 6:41 p.m. Na třetí kolej. Vlak dále pokračuje.
číslo 871 Svitava, linky R19, společnosti České dráhy ve směru Brno-Hradní nádraží. Pravidelný odjezd 19 hodin 19 minut, hodin od prvního nástupiště ze třetí kolej. Prosím, ukončete nástup.